Bratři a sestry, hosté, přátelé, všichni vás vítám na tomhle kázání z Božího slova. Na začátek, než budeme číst text z Bible a přemýšlet nad ním, tak vám chci přečíst jednu zprávu, kterou jsem dostal. Možná si někteří pamatujete, že jsem tady byl před dlouhou dobou, jednou to vzpomínám i při sobotní škole a naposledy jsem měl kázání o moci modlitby. Nebo to vlastně předposlední. A to kázání bylo o zkušenosti kazatele, který nebyl zvyklý se modlit a o vymírajícím zboru. To kázání je taky na YouTube, můžete si ho poslechnout. A na to kázání jsme měli velkou odezvu, jak já s Míšou, protože jsme už dříve začali prožívat ten příběh toho kazatele, tak potom mi začali i lidé říkat, že by se přidali třeba, že přece chvíli se přidali k půstu ve středy a další lidé na to zareagovali. Ale nebyli to jenom lidé z těchto našich sborů, jako je Šumperk a Jeseník, a Staré Město, ale začaly mi chodit zprávy i odjinud, protože viděli to kázání na YouTube. Přišel mi e-mail od jedné sestry z Prahy, že jí to strašně povzbudilo, že už chtěla přestat s modlitbami, že to nemá smysl, ale že si uvědomila, že modlitba je mocná, že Pán Bůh slyší její prosby. Přišly mi další reakce, ale chci vám přečíst jednu zprávu, kterou mi poslala jedna známá, kterou osobně moc neznám. Viděl jsem ji vlastně jenom párkrát, ale která prožila něco zvláštního. A ona napsala, jo, já jsem si přeposlal tu špatnou zprávu, takže jim na tom mobilu, tak natáčím, tak to nevadí. Ale napsala mi v principu následující. Moc děkuji za tohleto kázání, protože jsem byla člověkem, na kterém se Pán Bůh velice oslavil. Byla jsem 7 let posedlá. Ale to slova posedlá a třeba 2 dny říkala jsem, se nemohla ani hýbat nebo mluvit. A jenom skrze dlouhé a vytrvalé modlitby druhých lidí ty věci odcházely. A po 7 letech mě Pán Bůh osvobodil. Říkala, my jsme zjistili, co znamená se bez přestání modlit. My jsme zjistili, co znamená se celou noc modlit, protože bez modlitby se nemohla udělat vůbec nic. A říkala, málo lidí ví, jak je duchovní svět reálný. A málo lidí ví, jak je důležitá modlitba a půst. A říkala, i když třeba postili, tak to zlo odcházelo velmi lépe. Málo kdo praktikuje dneska opravdovou, usilovnou modlitbu a půst. Přimluvy, boj na kolenou z druhé lidi. A říkala, to je taková škoda. Moc rád bych vám to přečetl, ale v tom spěchu jsem si poslala špatnou zprávu. Ale nechtěl jsem vás za to ochudit a říkala, děkuji ti za to, protože teďka, když mám malé děti, je to 3 roky, co jsem od toho svobodná, když mám malé děti a je toho spousta starostí, tak už nemám tolik času na modlitbu. Snažím se být napojená do Ducha Svatého, ale už to není zdaleka nic takového, jako to bylo předtím. A říkala, to je jako s náma lidma obvykle. Když musí nám teď zdobit, musí nám dokonce o život, abychom se fakt modlili jako o život. Pak psala, přála bych si prožila znovu tyto chvíle. A děkuji za to, že jsi mi to připomněl. Tím kázáním, tím příběhem, který vlastně ani nebyl můj. A chce se přidat do těch modlitev. A říkala, že vnímá, že potřebuje se modlit, aby bylo větší modlitevní oživení v církvi. A mě to velmi povzbudilo. Pak jsem psal ještě další zprávy, jednu z nich jsem si právě přeposlal. A oslavovala Pána Boha za to, co pro ně udělala. Bez modlitby a bez půstu by to nebylo možné, tak vás si pozbudit tím, že opravdu to nejsou příběhy někde od někud z druhé strany světa. Pán Bůh je živý a mocný, stejně jako tam i tady. A nejsou to jenom příběhy a divy z minulých dob, ale Bůh je živý a mocný, stejně jako tehdy i dnes. A k tomu mě vlastně inspirovalo si připravit toto kázání, protože jsem pokračoval dál ve studiu s tím bratrem kazatelem a při poslouchání jeho zkušeností toho bratra Kiddera, se kterým jsem měl to první kázání o modlitbě. A tak bych vás chtěl uvést do pokračování, protože jsem pochopil, že to nebyly nějaké výjimečné situace, že tam teda jeden sbor takhle prožil obrovské oživení a reformaci, duchovní naplnění a že přišly spousty lidí, protože uviděli moc Ducha Svatého a pocítili vedení Duchem Svatým. Ale že to se dělo pravidelně. Pravidelně tam, kde každý sbor vzal vážně oddání se modlitbě, že tento dům bude nazýván domem modlitby. To bylo to ústřední motto toho kázání. Tak mi dovolte vás pozvat do Matouše 14. kapitoly. Matouše 14. kapitola a potom, co rozebereme tento krátký příběh, tak vám povyprávím další zkušenost a příběh ze života toho kazatele, který uvěřil moci modlitby bratra Kiddera. Matouš 14. kapitola. A ve 14. kapitole Matouše budeme číst 13. až 21. verš. Matouš 14, 13 až 21. Matouš 14, verše 13 až 21. Jakmile to Ježíš uslyšel, že byl Jan Křtitel sťat, odplul od tamtud v lodi do ústraní na opuštěné místo. Očividně těžce prožíval, že jeho bratranec byl zabit. Chtěl být chvilku sám. Ale zástupy o tom uslyšeli a vydali se z měst pěšky za ním. Když vystoupil, uviděl velký zástup, byl nad nimi hluboce pohnut a uzdravil jejich nemocné. A když nastal večer, přistoupili k němu učedníci a řekli: co to místo je opuštěné a hodina již pokročila, propust zástupy, ať odejdou do vesnic a nakoupí si jídlo. Ježíš jim řekl: nemusí odejít, vy jim dejte jíst. Oni mu řekli: nemáme zde než 5 chlebů a 2 ryby. On však řekl: přineste mi je sem. A poručil zástupům, aby se rozložili na trávě, vzal těch 5 chlebů a 2 ryby, zhlédl k nebi, požehnal, rozlámal chleby a dali učedníkům a učedníci zástupům. Všichni jedli a nasytili se a sebrali 12 plných nůší zbylých úlomků. Těch, kdo jedli, bylo asi 5 000 mužů, kromě žen a dětí. Známý příběh, který vás samozřejmě nemá čím překvapit, že ano? Proč ho rozebíráme? Vemte si, že tady máme zástup možná 15 000 lidí, protože 5 000 bylo jenom muži, kdybychom řekli jedna žena a jedno dítě na muže, 15 000 lidí, reálně by to bylo určitě víc, možná 20. A přijde za námi Pán Ježíš a řekne: nasyťte je. Oni nemusí odejít, dejte vy jim jíst. Co bychom na to řekli? Oni byli jako my, učeníci byli jako my, protože říkají přesně to, co bychom řekli my: pane, nemáme zdroje. Nemáme na to. A i kdybychom měli dost peněz, tak to ani nekoupíme snad. A víte, je to zvláštní, protože učedníci byli přesně jako my i v tom, že věřili v Boha minulosti. Oni věděli, a oni věřili, že Bůh sytil miliony lidí 40 let na poušti. To věděli a věřili tomu každý jeden z nich. Ale dneska už máme jenom svoje prostředky, pane. A to nestačí. Pošli je domů. Ať se postarají. Oni si neuvědomovali, že ten, který je před nimi, sytil jejich předky 40 let. Chlebem z nebe. A tak říkají: pane, nestačí to. A říkají: nemáme tady víc než 5 chlebů a 2 ryby. V jiných evangeliích zjistíme, že tam byl chlapeček, že jo, který to přinesl. A dali jim to. A já bych vás chtěl upoutat na toho malého chlapce, protože myslíte si, že v zástupu v davu 15, klidně 20 tisíc lidí měl jenom jeden malý chlapeček svoji svačinu. Že to byl jediný člověk, kterého maminka nezapomněla vybavit, že nikdo jiný neměl ani kousek, že lidé šli do přírody na celý den, hledat Ježíše, ale bez jídla, bez vody. Ne, z těchto 1000 lidí byl ten chlapeček jediný, který přišel. Jediný, který byl ochotný se podělit. Měl málo. To byla 2 ryby, ale dospělí by řekli, to nemá smysl, jim tam vlastně všechny nás hodně. Ale ten chlapec to neřeší. A když se ptají, má někdo něco k jídlu, čím jako nás chtěli zástup, tak on řekne, jo, já mám tady 5 chlebů a 2 ryby. A Ježíš řekne, dej to sem. Něco s tím uděláme. Díky tomu, že jsi přišel a v tom malé, co máš, jsi ochotný se podělit, tak uvidíš, že to, co jsi nikdy neviděl. A jeho ruce rozmnoží, že nasytí desítky tisíc lidí z 5 chlebů a 2 ryb. Pořád jsem neřekl nic nového, co byste nevěděli, že? Víte, je zvláštní, že my toto všechno víme, ale proč to nejednáme? Ježíš řekne 12 učedníkům, možná dalším, kteří jsou tam s ním, možná 100 lidem, 120 lidem, nevím. Řekne, jděte do celého světa, kažte evangelium a získejte mi učedníky. Nasyťte celý svět, ne 20 tisíc lidí. Nasyťte celý svět. Je to možné? Pane, je nás jenom 12, je nás jenom 100. Nemáme auta, nemáme vlaky, nemáme sociální sítě, internet, telefony, nemáme vůbec nic. A Ježíš řekne, jdi do celého světa a nasyť ho. Nasytit celý svět v pár lidech evangelium je stejně nemožné, jako nasytit 20-15 tisíc lidí z 5 chlebů a 2 ryb. A víte, co je úžasné? Obojí se stalo. Obojí se stalo, protože pokud dáš sám sebe do rukou Ježíše Krista, možná ten malý talent, možná to málo, co máš, ale jsi ochotný s tím myšlením, jdu posloužit druhým lidem. Nenechám si to pro sebe, abych já měl. Tak Ježíš dokáže dát zázrak. A když Ježíš potom rozmnoží ten chléb, opět on to nerozdává každému jednomu, a vem si chlebíček, vem si chleba, ne. Dává to svým učedníkům a oni to boží požehnání předávají dál. A zástup je nasycen ne skrze Ježíše, ale skrze jeho učedníci, kteří rozdávají chléb. Ježíš je u zdroje toho požehnání, ale požehnání proudí přes jeho učedníky k zástupům lidí. A Ježíšova výzva zní i dnes. Dejte vy jim jíst. Dejte vy jim najíst. Pane, jak mám dát najíst tomuhle městu? Jak mám dát najíst svoji vesnici, když nejsem schopný obrátit ani svoji rodinu? Když já sám mám málo, když já sám mám málo víry, to nejsme schopni udělat. A víte, co je pravda? Nejsme to schopni udělat. Ten chlapeček taky nebyl schopný nasytit svým chlebem a rybami těch 20 tisíc lidí. A Ježíš to ví, že to není možné. Ale on touží, abychom mu to dali do rukou jako ten chlapec. A říká, v mojich rukách to málo, co máš, to si myslíš, že nestačí pro nikoho, možná tak akorát pro tebe, abys chvilku mohl žít. Tak v mých úžasných božích rukách nasytí zástupy. Uděláme dohodu. Dáš mi to na chvilku. O tom dávání máme celé 4 letí. Ale někdy, kteří si myslí, si možná spousta adventistů, spousta věřících lidí, kteří věří vůbec v desátkový systém a v dary Bohu, Tak si myslí, jo, pane, já ti dávám desátky, to je to, co mě chceš, desátek, že jo? Nebo dár, finance. A on říká, dej mi svůj život. Dej mi svůj život. Peněz mám dost. I skrz ty desátky chci něco naučit. Dej mi nejdříve něco, abych to mohl rozmnožit. Toužím, čekám po tobě. Až mi dáš to málo, co máš. Co si myslíš, že nestačí? A ono opravdu nestačí bez mě. Jsem přesvědčen, že tohle byl pro toho malého chlapce zážitek a zkušenost na celý život. Nevím, kolikrát jste zažili, že by někdo nasytil z jednoho bochníku chleba 1000 lidí, já jsem to ještě nezažil. To nejsou věci, které se dějí normálně. Ale on protože dal, protože byl ochotný, protože vnímal potřebu, ve své dětské mysli nedomýšlel, jak to je vlastně nemožné, tak uviděl něco úžasného. Chceš to vidět i ty? Jak si to málo Ježíš používá? Jsi ochotný mu to dát? A nebo se svého života držíš? Tvůj život je málo na to, aby se obrátil celý svět, aby se obrátil svět, ve kterém žiješ ty. Ty desítky, možná stovky lidí, které znáš. Je to málo, ale když dáš do Boží rukou, když se dáš bezvýhradně do Boží rukou, Ježíš Kristus tě možná zlomí stejně jako ten chléb. Tvoje vlastní já. Tak skrze tebe může nasytit spoustu lidí. A teď ten příběh, který bych to rád ilustroval. Ten bratr, pastor Joseph Kidder, jednou dostal telefonát od předsedy sdružení, ale telefonáty od předsedy sdružení jsou často nevyzpytatelné. Vím, o čem mluvím. A předseda sdružení mu říká, prosím tě, chtěl bych s tebou zajít na večeři, jedu kolem. Kazatel mu říká, není problém, dokud platíš, budu chodit pravidelně. Ale věděl, že většinou předseda sdružení vás nezve na oběd, jenom protože jde kolem, že? Tak už tušil, že zatím něco bude, a když na tom obědě byli, tak na to přišla řeč a říká, příteli, naše sdružení má nedostatek financí, taková je situace. A my musíme zkrouhnout počet kazatelů o několik míst a naštěstí někteří jsou dobrovolně ochotní jít do jiného sdružení sloužit. Ale my řešíme otázku, co s těmi sbory. A tak jsme přistoupili na plán, ve kterém jeho sbory rozmístíme mezi okolní kazatele a ty dostáváš jeden z těch sborů jako dar. A on do té doby říká, dobře, v pohodě, dějí si horší věci. A říká, prosím tě, řekni mi něco o tom sboru, co dostal jako dar. On mu říká, je to sbor založený německými imigranty, takže krásná evropská mentalita akurátního národa. Byl založen před několika desetiletími a oni postavili největší a nejhezčí sbor v celé oblasti. Říkal, no dobrý, tak to jsem rád, že dostanu takový sbor. No ale on pokračuje, postavili nejenom sbor, ale i komunitní centrum a dokonce školu. Říkal, wow, tyjo. A taky tam chodilo 120 lidí. Víte, toho bratra kazatele zarazila jedna věc. Proč pořád používá minulý čas? Všechno bylo v minulosti. On říká, prosím tě, to bylo a teďka mi řekni, co tam je. A on mu říká, teď kvůli rozhádanosti a interním bojům se rozpadli a v tom velkém sboru je teď 13 lidí. On mu říká, prosím tě, a když naposledy dělali nějakou veřejnou evangelizaci, protože jsou pro lidi. Říká, ano, to měli, ale před 26 lety. Tak se ptá, prosím tě, a kdy byl poslední křest? Někdo nový, kdo přišel do toho sboru. Ano, pokřtili člověka. Bylo to před 20 lety. A ten kazatel pochopil, že tohle není dobrá věc. Říká, já nechci tohle, já tenhle ten zvon nechci, děkuji za nabídku, odmítám. A oni mu říkají, to není nabídka. My ti to oznamujeme. Potřebujeme tě, je tvůj. A je na tobě, co uděláš. Přišel první sobotu do sboru a hned pochopil, že realita ještě trochu jiná, než mu šéf sdružení řekl, protože těch 13 lidí tam nebylo, dokonce tam nikdy neviděl těch 13. Bylo jich tam 9, ale samozřejmě on plus jeho rodina, tak dohromady tam bylo 13. Tak možná to myslel takhle. Ve velkém sboru řekl si, dám tomu sboru šanci, sepsal si 10 nápadů, co by tomu sboru mohlo pomoci. Přišel na první výbor. Říkal si, začneme něčím lehkým. A říká, mám jeden takový návrh, co kdybychom udělali sborový časopis. Abychom tak mohli i pro druhé lidi prostě být tady čitelně, se mohli přečíst, co tady děláme, jak fungujeme. Že začne něčím lehkým, jo? Časopis. On to tam v těch amerických sborech bývá pravidelně, to normálka. Postavil se starší sboru. Starý Němec. A s německým přízvukem mu říká, tohle je ten nejhloupější nápad, který jsem kdy slyšel. Nás je tady 9 a přece nebude dělat časák. Či to si řekneme? Pak mu začal 2 hodiny vysvětlovat, jak těch 9 časopisů nebo 10 zničí životní prostředí zbytečně. Skončil tím i výbor, odešel domů. Říká si, tak to je dobrý sbor. Další měsíc, druhý výbor. Řekl si, začnu něčím lehkým. Pořád se nedostal k 10 plánům nebo bodům pro ten sbor. Říká, začnu něčím lehkým. A než začala agenda toho výboru, tak říká, přátelé, co kdybychom se rozhodli udělat společné obědy? Mohl by nám tak pomoct, tady jako víc seznámit společně a udržovat vztahy. Postavil se starší sboru. Vždycky, když chtěl promluvit, tak se postavil za tím stolem. A on si říkal, to už bude. On mu říká, prosím tě, hloupější nápad jsem ještě neslyšel. My tady žádné obědy nechceme. Pak říká, budu k tobě upřímný. My se tady nemáme moc rádi. Ale bychom se rozhádali u toho jídla. My nechceme spolu jíst. A 2 hodiny začal vyprávět historii toho sboru a staré křivdy a co si kdo udělal. A že prostě spolu jíst nebudou. Kazatel šel domů. Říká, byl z toho znechucený. Co vás takovým sborem dělat? Mimochodem, to, že jsou lidi rozhádáni z minulosti, není výsada toho jednoho sboru. Třetí výbor, třetí měsíc. Přišel do sboru na výbor a říká, přátelé, mám jeden bod na úvod. A říká, ve sboru nemáme žádnou sobotní školku pro děti. On k tomu byl důvod, proč my měli sobotní školku pro děti, protože nejmladší členka toho sboru, Edna, měla 81 let. Nejmladší. 81. A on to myslel misijně, pro děti z okolí, že prostě při bohoslužbě, no při té části té sobotní školy, že by prostě mohli pozvat děti, které se dají na ulici, mohli by po něm dát nějaký program, prostě něco takového, nejenom pro sebe. Aspoň v tu sobotu, když se tam potkají v tom sboru. Víte, kdo se postavil? Jediný člověk, který se vždycky stával, to byl starší sboru. A říká, to není špatný nápad. On ho hledí. Říká, byl jsem v šoku. Ale on pokračoval. Dokud se budu moct já zapojit, tak do té školky půjdu. Víš proč? Protože ty jsi nejhorší kazatel, kterého jsem kdy viděl. A se který jsem kdy pracoval, tak abych tě to aspoň trochu naučil. Ha! To je zbor. Co s tím? Pokračoval potom další 2 hodiny o tom, jak je hrozný kazatel, že nestojí za nic, že s tím se nedá pracovat. On odešel z výboru strašně smutný a plakal. Ne kvůli sobě, že by byl nějak zraněný, ale kvůli tomu sboru, protože pochopil, že ten sbor je naprosto ztracený. Zavolal kamarádovi a vyplakal se mu. Kamarád mu řekl, mám řešení. On říká, cože, ty máš řešení, jaké, prosím tě? Řekl mu, za prvé, musíš se modlit modlitbou Johna Knoxe. Víte, kdo byl John Knox? To byl velký reformátor ve Skotsku. Zreformoval celé Skotsko. A on se ptá, prosím tě, a proč modlitbu Johna Knoxe? Jaká je jeho modlitba? Neznámý. Kamarád mu řekl, John Knox se modlil, aby mu Bůh dal Skotsko, protože pokud mu ho nedá, tak chce zemřít. Ať ho radši zabije. A on mu říká, řešení pro tebe je modlit se tuto modlitbu. Bože, dej mi tento sbor, jinak chci zemřít. Pokud mi ho nedáš, nemá to smysl. Pastor říká, ne, já se takhle modlit nechci. Za to mi oni nestojí. Nechci zemřít. Ale on mu říká, ty musíš se mu odevzdat. Ty musíš ten sbor odevzdat Bohu. Začali se modlit o půlnoci a odevzdali to město a celé údolí toho města Ježíši. A pak mu řekl, musíš jít osobně jít a odevzdávat to město do Ježíšových rukou. A v Ježíšových rukou se z touto oblastí stane zázrak. A začal mluvit o tom příběhu chlapce s 5 chleby a 2 rybami. On souhlasil, další ráno šel do té oblasti a celé dopoledne chodil po okolních kopcích a modlil se a odezdával celé toto údolí Ježíši Kristu. Pane Ježíši, to je tvoje, to není moje. Ty to tady vidíš. Vidíš ten sbor, vidíš to město. Prosím, vem si to. Po té době se mu dost ulevilo. Poté měl sérii kázání na téma přímluvných modlitev v tom sboru. Jak je důležité se modlit přímluvnou modlitbou? Různé příběhy z Bible, zkušenosti. A po sérii těchto kázání jedna osoba, ta nejmladší ze sboru, 81 letá Edna, si řekla, to bych mohla zkusit. Tak si doma klekla u postele a řekla, bože, náš kazatel chce, abychom se za někoho modlili. Ale já vůbec nevím, za koho se dá modlit. Ukaž mi někoho. Kdo by to měl být? A okamžitě jí přišlo jí na mysl jméno její sousedky. Jmenovala se Michelle a bylo jí 25 let. Ona řekla, pane bože, ne, toto ne. Někoho jiného, to se spletu. Víte proč? Protože ta Michelle, to bylo jedno velké stělesnění přestupování Božího přikázání. Ta žena kradla, byla na drogách, střídala chlapy častěji než ponožky, žila naprosto nepochopitelný život pro tu Ednu a ta Edna ji opovrhovala. A říkala si, to je mládež dneska. Posuzovala ji ve své mysli. Odsuzovala ji. Ale nakonec ji Duch Svatý přesvědčil a řekl, modli se za tuhletu jednu osobu. Jedno jméno. Michelle. Začala se tak pravidelný modlit a připomínat. A víte, co se stalo? Bůh změnil postoj té Edny k té Michelle a ona začala mít ráda. Bůh jí dal k ní lásku. Jestli si myslíte, že máte v životě někoho, koho se dá milovat, jde to. Ale musíte prožít na modlitbách dlouhé hodiny, modlit do toho člověka. V přímluvách. A z odsuzujícího přístupu se proměnila přístupu lásky. ona ji začala navštěvovat, začala se s ní povídat, stala se jejím mentorem. Zvala ji každý pátek k sobě domů na večeři. Vždycky spolu trávili ty večeře, uvařili něco nejlepšího, co dokázala, a prostě si spolu povídali. A z nich se staly úžasné kamarádky. Jako babička a vnučka. Mimochodem, velmi málo zveme lidi domů, abychom je pohostili. To je škoda. Po nějaké čase, jednoho dne, výbor zboru, přátelé, to bylo asi to nejhorší, co se mohlo stát kazateli. A přišel a říká na výboru: prosím vás, než začneme cokoliv probírat, mám jednu poslední prosbu. Řekl: rád bych udělal veřejnou evangelizaci v tomto sboru. Víte, kdo se postavil? Postavil se starší sboru. Ale on už toho nebál, protože viděl, že to všechno odevzdal Ježíši Kristu. A ten mu řekl: prosím tě, před 26 lety jsme to měli naposledy, zkoušeli, to nefunguje, je to hloupost. Tyhle věci dneska nefungují. To je ta nejhloupější věc, kterou jsem vyslyšel. A víte, co řekl kazatel? Řekl: tohle je poslední věc, kterou po vás budu kdy chtít, pokud to nebude fungovat. Pokud se ukáže, že to selhalo, už nikdy po vás nic nebudu chtít. Zvedl se kazatel v starší sboru, řekl: jsi ochotný to napsat na papír a podepsat? Němci. Jsi ochotný to sepsat a podepsat, že po nás už nikdy nebudeš nic chtít, pokud tohle nevyjde. To je zbor. On vzal papír, napsal to a podepsal. Pak volá na sdružení, vysvětlím situaci a říká: prosím vás, můžete nám dát jako malá z bodečku nějaké peníze navíc, abychom fakt dali propagaci, abychom fakt se do toho položili. Já už jinak nevím, co ten sbor může dělat. Oni zemřou. Oni mu dali všechny prostředky, které potřeboval, a přišel první den, první přednášku, byl to pátek večer. V tom týdnu ve středu ale Michelle šla na lov s maminkou. A nějak se asi napila, takže když potom byla na tom lovu, tak místo aby trefila nějakou zvěř, tak trefila mamku do ramena. Prostě ji trefila opravdu ostrými do ramena. Byla z toho úplně psychicky na dně. Přiběhla v pátek za tou Ednou a říká: všechno je špatně, já jsem prostě postředila svoji mámu. Taková to byla žena, jo? Abyste si dokázali představit, jaký život vedli. Že se opijete a jdete na lov s ostrými. Ona říká: neboj se, to bude dobrý, modlíme se a dneska máme přednášky evangelizační, pojď se do sboru. Dotáhla ji do sboru. Na 7 hodin večer. Od 5 hodin odpoledne kazatel je ve sboru, přichystal si prezentaci, nechá to puštěné a jde se modlit do vedlejší místnosti, aby to nebylo fiasko, protože Pane Bože, jestli to bude fiasko, tak tenhle sbor končí. Tak jsem zápasil na modlitbách. Přišel potom z vedlejší místnosti a vidí tam 9 lidí plus jednu neznámou dívku. A říká si: Pane Bože, tady je jenom jeden člověk. A v duchu zápasil s Bohem a říkal: co to má znamenat? Vždyť tady je v ohrožení tvoje dílo. A vyčítal mu to, byl z toho frustrovaný. On pak si řekl: no tak už je čas, musím kázat, že? Chtěl kázat o druhém příchodu, jenže on chtěl 3krát promluvit a nemohl ze sebe vydat ani hlásku. Nemohl mluvit. A Duch Svatý mu říká: o tom nemluvit nebudeš. Dám ti jiné kázání. Pak mu otevřel ústa a on mluvil 45 minut z patra o Boží lásce. O tom, že Bůh neodsuzuje. A že tě Bůh miluje. Že na tobě záleží. Že nezáleží na tom, co jsi dělal v minulosti, jak jsi žil. Že on o tobě vždycky věděl. Skončila přednáška, 9 lidí ze sboru teda 8 lidí ze sboru odešlo, zůstala tam Edna s tou Michelle. Přitáhla Michelle dopředu, řekla všechno kazateli a začali se spolu modlit. A oni spolu mluvili až do rána, do 3 hodin, nebo do 2:30. A když všechno říká o Ježíši Kristu, jak je miluje, tak ona říká, ona začala plakat a říká, to už nemusím prát drogy, abych se cítila aspoň trochu dobře. Já už nemusím spát každý den s jiným chlapem, abych se cítila aspoň chvilku milovaná. Ježíš mě miluje. Opravdu. A ten večer, nebo tu noc, nad tím ránem, odevzdala Ježíši Kristu celý svůj život a modlila se spolu s tím kazatelem. A když byli oba dva fakt unavení, vzal z poličky Bibli, dal jí záložku před Janovo evangelium a řekl jí, jdeš domů, když se ráno probudíš, přečti si 1. kapitolu z Jana. O tom, kdo je Ježíš. A zítra večer zase na 7 hodin přijď. Kazatel jel domů, celý unavený, ráno měl kázat, dopoledne měl kázat, potom zase ještě evangelizace večer. Ale vy už minula víte, že to byl alkoholik. Přijel na 5 hodin, šel se modlit. V 7 měl kázat. Přišel 7 hodin, takhle na pódium a vykázal. Víte, kolik tam bylo lidí? 9 lidí plus Michelle. Ale víte, co bylo zvláštní? Že spolu s Michelle tam bylo dalších 54 lidí. A víte proč? Ta Michelle se ráno v sobotu zbudila. Otevřela si Bibli a začala číst. Četla 1. kapitolu o tom, jak se Boží syn stal slovem a vstoupil do světa, aby nás zachránil a stal se světlem pro nás. Strašně se jí to líbilo a pokračovala dále. Dále byla svatba v Káni. Četla dále, úžasné. 3. kapitola, rozmluva s Nikodemem. Pokud se znova nenarodíš, nemůžeš vstoupit do Božího království. Říkala, jste úžasné, četla dále. 4. kapitola, začala číst, zavřela Biblii a odešla. Víte proč? Protože ve 4. kapitole se Ježíš setkává se samařskou ženou u studny. A říká jí, dej mi napít. A když zjistila, kdo Ježíš je, tak co udělala? Běžela do vesnice a řekla všem. A když to tam Michelle četla, tak v té ženě uviděla sebe samou. A řekla si, pokud ona to řekla všem, tak já to musím taky říct všem. Vzala telefon a obvolala úplně všechny svoje známé, celou svoji rodinu. A 54 z těch lidí přišlo na ty přednášky. Po těch evangelizačních přednáškách bylo pokřtěno 10 jejich přátel plus Michelle. Konkrétně 11 lidí, to se zdvojnásobil počet za pár týdnů. A celý ten příběh končí následovně. Co aspoň vyprávěl ten kazatel? Ty 2 ženy, Edna, 81 let. Člověk, který neměl hrát na klavír, ale hrál 10 let na klavír, protože jim všichni rádi. Člověk, který byl poslušný odmala, nevěděl, co to znamená rebelie. Od dítěte až po svůj důchodový věk sloužil Hospodinu, takže chodil do sboru a hrál tam na klavír, když se to nedalo poslouchat. Plus děvče, které vyrůstalo na ulici. Rebelka, bezbožná, ztracená, smělnice. Tak tyhle 2 ženy převrátily to město z nohama. A on říká, když jsem odcházel po 4,5 letech z toho sboru, tak po 4,5 letech skrze tyto 2 ženy Bůh přivedl do toho společenství 189 lidí. A ten sbor byl 200 členů, když jsem odcházel. Víte, co říkal, že byl zázrak, že nikdo z těch původních členů nezemřel. Říkal, to samo o sobě byl zázrak, že vydrželi. Věřím, že si potom zvolili i jiného staršího sboru. Ale skrze to dvě ženy uvěřili stovky lidí. Protože když vložíme do rukou Ježíši 5 chlebů a 2 ryby, které s těžkostí nasytí nás samotné, Bůh může udělat zázrak. A na počátku byla 81letá žena, která řekla, půjdu se modlit. A půjdu se modlit, Pane Bože, když to chceš ze člověka, kterého nemám ráda. Víte, není to jenom starý výdech, ale v tomto příběhu ano. Častokrát důchodci, staří lidi, bratři a sestry si myslí, že nemají jak pomoct. Je to na těch mladších. Ale na rozdíl od mladších, vy starší, aspoň si to teda myslím, máte čas. A můžete trávit hodiny na modlitbách, protože vy mladší to strašně potřebujete. Potřebují to vaši sousedí. Potřebuje to mládež, která tady není. Potřebuje to střední generace, která tady není. Potřebují to lidé, kteří tady mají být a nejsou. Ne proto, aby odseděli bohoslužbu, ale aby přidali Krista do srdce. A otázka je, kdy to vezmeme vážně. Kdy opravdu vezmeme vážně, že tohle je ono. Že Bůh po mně nechce, abych svým nějakými dary na 100 000 lidí, on chce, abych mu to vložil do rukou. Abych mu ty lidi vložil do rukou, abych zápasil. Záleží mi na nich. Nechceme, když se dneska vrátíme z tohoto kázání, se modlit, Pane Bože, ukázal bys mi moji Michelle. Ukázal bys mi člověka, za kterého se fakt mám modlit. A klidně víc. Za kterého se budu usilovat modlit, kdy tě vezmu za slovo. Protože já nevím, jak jinak sloužit. Ale Ježíši to stačí. A já se raduju z moci přímluvné modlitby. Protože jestli tenhle ten sbor v takovém fungování, jakým fungoval, mohl prožít změnu skrze modlitby jedné staré ženy, věřím, že to může prožít každý sbor. Ale otázka je, jestli vezmeme Ježíši za slovo. Jestli mu fakt věříme, že je mocný, anebo bereme, že byl mocný jenom kdysi. Že dneska už to nefunguje. Vezmeš Ježíši za slovo, dáš se mu, dáš mu svůj čas, dáš mu své srdce. Bez chlebu a dvě ryby. Kolik chlebu a kolik ryb máš ty? Máš ještě míň? Máš víc? Proč to dá Ježíšových rukou? A i když sám sebe podceňuješ, on to dokáže rozmnožit. Ale už více, prosím, nechtějme jít dělat evangelizaci sami. Protože to vždycky selže. Kdyby ten chlapeček šel a říká, já mám chleba, kdo chce najíst, selže to. Takže my jsme byli zvyklí často, ne-li vždycky, dělat všechno silou a mocí. Kolik máme rozpočet, kolik máme času, kolik máme lidí, jaký máme prostor, jaké jsou možnosti. A výsledek je takový, jaký je. Přestaňme opakovat stejné přístupy stále dokola a čekat, že jednou se zázračně změní výsledek. Albert Einstein řekl, že to je definice hlouposti. On byl velice logicky uvažující člověk. Ukončeme toto myšlení. Pokořme se před Hospodinem. Toto není, jak máme sloužit. Služba přichází, když svých 5 chlebů a 2 ryby dáme Ježíši Kristu a on s tím dělá, co chce. Služba na kolenou je víc, než když mluvíme. Protože když máme mluvit, tak bez času stráveného na kolenou s Ježíšem nemluvíme. A když mluvit nemáme, tak mluvíme. A ještě k tomu mluvíme hlouposti často. A ještě k tomu nám schází jeho moc. Bez modlitby nejde nic. Bez Ježíše nemůžeme učinit nic. Já si vzpomínám, když jsem poprvé viděl Míšu. Víte, jak uvěřila. My nemáme Michelle, my máme Míšu. Český překlad. Stoletá sestra poprosí svoji pečovatelku. Pomodlíš se se mnou, Otče náš. Pomodlíš se se mnou. Ve 100 letech. A já jsem přesvědčený, že když dokonala to svoje dílo, které měla dokonat, Pán musí vzal. Pomodlíš se, Otče náš, se mnou. To byla změna v jejím životě. Nepodceňujeme to, co máme s Ježíšem. I ten malý čas. Já se přiznám, že jsem někdy si říkal, když jsme byli na modlitevní a sestra už tam se chtěla modlit, nebo říkala to svoji píseň, kdy na rozcestí stojíš a nevíš, kudy dál sedat. A už petla i slova, jsem si říkal, tak samozřejmě, ať si to řekne, že jo. Respekt k tomu člověku. Ale tenhle ten člověk byl světlem pro Míšu a pro změnu jeho života. To málo, co jí zbylo z její mysli, z její nějaké schopnosti, když ležela v smrtelné posteli. Jestliže takového člověka si dokázala naši sestru Pán Bůh použít, jaká je naše vymluva, prostě nemůže použít nás. Ale musíme přestat udělat silou emocí a svými vlastními chlebíky. Musíme si mu sami vložit do rukou. A já si to raduju, protože vím, že Boží cesty jsou neomezené. A jsou nevyzpytatelné. A jsou neočekávané. Mně by nikdy nenápadlo si vymyslet takový příběh, nebo si jenom myslet, že nějaká Michelle může se vidět v somarské ženě. Toho bratra kazatele to nenapadlo. Bůh říká, moje myšlení není jako vaše. Je tak vysoko, že vy si myslíte, že tady nemůže nikdo přijít. Je pro všechny, to je tabu. Ale Bůh ví, kolik lidí má. A já vám říká, prosím, poklekni. A bojuj na modlitbě. Aby prvé mohl dát tvůj život do pořádku a tvůj přístup druhým lidem. Aby potom mohl skrze tebe zachránit další. Já se z toho těším. Ať vám Pán Bůh ukáže tu vaše myšle. Ať vám ukáže tu vaši službu. Ať vám dá odvahu. Dá mu do rukou to, co máme. Včetně samých sebe. A věřím, že potom si už nebudeme muset vykládat zázraky a příběhy druhých lidí. Ze zahraničí. Ale že se bude moct sdílet o tom, jak Bůh nás na modlitbách, klidně hodinách na modlitbách vede. A co s námi zamýšlí, protože Hospodin je živý a mocný Bůh i v tomto roce. Amen.